Tak jo, takže čus, vítejte u dalšího videa. Přemýšlel jsem, co natočit a myslím, že by bylo super natočit například něco jako informačka nebo tak, takže jsem se rozhodl, že natočím nějakou takovou informačku, abyste věděli něco o kanálu a tak, co se dál bude točit a takovýhle věci. Takže první bych chtěl uvíct, že chci podporovat jiný youtubery, takže rovnou teda k prvnímu youtuberovi. Mám kámoče Jirku. Má vlastní kanál a chtěl bych ho rád tady takhle tak málo uveřejnit, abyste věděli, že prostě umí natáčet. On je docela humorný, je prostě dobrý. Má teda teprve 2 odběratele, jelikož začínal točit asi před týdnem, takže něco jako já. Ale to nevadí. A to znamená, že tam jeho kanál do popisku. A kdybyste chtěli, můžete mu dát like, subscribe, sdílet jeho kanál, ať to vidí i další lidi, jo? Takže doufám, že mu aspoň trošku pomůžete, podpoříte ho v té jeho tvorbě, protože on by si to fakt zasloužil. Myslím, že je to skvělý kámoš a myslím, že si to zaslouží. Takže teď k informacím. Takže tady ten kanál vznikl před 2 týdnama. Je možnost, že se dokonce přejmenuji z Michal Tyšer na nějakou přezdívku. Mám už pár vybraných, nevím, jak se rozhodnu. Já vím, že mi tady ujíždějí oči, protože koukám na okno. Takže budu radši koukat normálně. Další informace je, jo, změnil jsem svůj look a jo, vím, mám náušnice, jestli chcete vidět. Nevím, jak ji uvidíte, počkat. Musím trošku přetočit. Takhle. Tady. Tak nějak? Tak. Jestli se vám natočilo video, tak to teď neřešte. Ale dál. Takže tady ten kanál podle mě nebude herní. Pokud už jo, tak je tu malá procenta. Je to tak 6% šance, že tady ten kanál bude herní. Ale myslím, že spíš ne. Tady ten kanál bude takto zaměřený na vlogy, skeče, návody, tutoriály, někdy i Q&A. No a myslím, že by se vám mohla líbit série, jsem mám připravenou. Takže to je překvapko, to vám neřeknu, ale mohla by se vám líbit. A dál půjdeme teď k informacím o vlastně věcích, co se týkají hlavně YouTube. Takže jak už jsem říkal, přejmenuji se. Mám vybraný přezdívky jménem mezi doktorgu.cz a nebo dokonce třeba prostě různý blbosti mám vybraný. Ale ten doktorgu.cz se mi asi nejvíc líbí. A dál tu máme takový ty vymoženosti jako hejtování. Takže hejtujte si mě, jo, jsem jenom malý dítě, co si točí videa na YouTube, malej kluk, sapart. To neřešte, já chci točit, baví mě to a líbí se mi to, plním si svůj sen. A když na mě budete mít nějakou otázku, teď k tomu překvápku. Budu točit Ask Michal, takže když na mě budete mít nějakou otázku, zatím pište otázky do komentářů, ale potom dál můžete psát otázky na Ask. Dám vám v jednom videu vědět, když se udělám Ask, jak se jmenuju, jaký otázky mi můžete psát a tak. Takže tohle by byl asi první díl informačky, takový ten úvodní. Nevím, jestli bude informačka vycházet každý týden. Myslím, že by mohla, ale nejsem se tím jistý. A jo, ještě jedno. Hodně lidí ve třídě se mě ptalo, čím točím. Takže točím telefonem, točím Prestigem, KS48. Vím, je to brámodová kvalita. To neřešte. Ale důležitý je, že to má hodně místa na videí, takže když budu chtít, můžu točit, kde chci. Jenom stačí si uvolnit SDčko, když tam budu hodně mít třeba fotek. A bude to. Takže teď bude pro první díl informačky všechno. Jo, ještě jsem chtěla říct, že chci mít vlastní pozdrav. Jenže mě nic nenapadá, tak mi pište do komentářů, co by se mohl mít na pozdrav. Dobře, takže tohle bude pro první díl informačky všechno. A já se loučím, takže čus!